Na dámce číslo 15, nejkratší třípár na kořenci 137 metrů, velký průměru 30 metrů green, za greenem a vpravo nad greenem velké pískové bankry. Doporučuji hrát na střed greenu, nehrát na době chránu, takže se nebát zahrát plnou ránu směr green. Míč dopadl na kraj greenu, poskočil a měl by být pod vlajkou zhruba 5 metrů. Neměli bychom tady na té jamce určitě ztratit. Přihrávka železem se podařila. Jsme kolmo pod jamkou zhruba 4-5 metrů. Relativně jednoduchý rovný pád, takže uvidíme, co se s ním bude dát dělat. Dávat si na tomto greenu pozor na jeho sklon a rozlohu. Nebát se hrát agresivně do greenu z odpaliště. Trochu štěstí a birdie je na světě.